Partnery tohoto pořadu jsou Max Win Nutrition, přední český výrobce sportovní výživy. MedMax, vybavení pro sport a fitness s tradicí. Fitness House, prodejce kultovních značek Gasp a Better Bodies. Jazyková škola Inselsberg a Vinton. Fit One Academy, trenérská škola a akreditované školící centrum. Dalšími partnery jsou v roce 2001 se poprvé postavil na soutěžní pódium a hned tato jeho premiéra byla vítězná. To se opakovalo několik let po sobě a v roce 2006 se definitivně probojoval do amatérské světové špičky. Postupně se probojoval i mezi profesionály, když v roce 2011 zvítězil na soutěži Olympia Amatér. V profesionální kategorii je dodnes a v současné době se vrací po dvou letech závodění. Hostem prvního dílu našeho nového pořadu Face to Face je ikona české kulturistiky Tomáš Bureš. Já vítám v prvním díle našeho pořadu Face to Face, naší takový talk show, známýho českého kulturistu, jednoho z nejlepších českých kulturistů, Tomáše Bureše. Tomáše, ahoj. Ahoj. Proč jsme se sešli dneska? Máš blízko do obrovské mezinárodní akce do návratu na pódia. A o tom určitě budeme mluvit, ale já bych si chtěl trošku s tebou povídat obsáhlej o tvojí kariéře, zeptat se tě na to, jak to začalo, protože pro spoustu lidí seš tvář naprosto známá, naprosto ikonická, proto se tak ten díl jmenuje Tomáš Bureš ikona, ale přesto bych se vrátil do roku 2001, kdy jsi začal. Vzpomeneš si na tohle období, pamatuješ si ty závody, kdy jsi začal? Tak pamatuju si je moc dobře, hlavně jsme tam závodili spolu nebo i spoustu jiných kluků. Do dneška vlastně tam závodil Pavel Vacek, ano, ano, a moje máma ta si nejvíc zapamatala jeho, a vždycky, když já někam jedu závod, jak se mi ptá, jestli bude závodit Pavel Vacek, a když ne, tak to jsou závody o ničem, tak to je takový to. Ale já jsem začal v tom roce 2001 závodit asi trošku pozdě, protože mi bylo 27 nebo 26. A v podstatě jsem cvičil někde od 14 a celou tu dobu mi lidi říkali, že už bych měl závodit, a já jsem nikdy nechtěl, až mi teda dokopali na tyhle ty závody, kdy já jsem vůbec netušil, do čeho jdu, a potom vlastně to skončilo tak, že jsem tam stál s váma, s mistrama Evropy na jednom pódiu, a tím vlastně jsem začal. Byla to vlastně zvláštní věc, my jsme tam přijali tehda reprezentace 14 dní před mistrovství světa a o týden později byla Opava, já jsem v tom Hradci Králové nevyhrál tu absolutku a tam mi říkají, kdo tě to tam porazil. A říkám, nějaký nový kluk, a oni říkají, tak ty jsi ještě asi nebyl ve formě. Říkám, ve formě jsem byl, až ho uvidíte, jak to zažijete. Bylo prostě jasný od začátku, že přichází zajímavá tvář, ty jsi to postupem let dál potvrdil. V roce 2003 si vyhrál republiku, absolutně, jestli se nepletu. Jo. Na mistrovství Evropy si byl třetí. Třetí a druhý v párech. Jo, a v podstatě bylo v té době jasný, že už prostě u kulturistiky zůstaneš, protože jsi nebyl takový ten soutěžák z podstaty, ty jsi byl spíš tréninkový typ. Zlomilo tě to ten rok 2001, 2003, tady ty vítězství, které šly skoro jedno za druhým, k tomu, aby si opravdu závodil? Tak já jakoby se pořád nepovažuji za nějakého závodníka, jako nedělám úplně, protože se necítím být kulturistou, i když to zní možná trošku divně po tom, co jsem všechno absolvoval, ale vlastně já jsem zase v tom roce 2001 jsem si zazávodil a skončil jsem. Pak každý do mě hučel, ať to ještě zkusím, že prostě promil cup, že sice jsem tam porazil dobrý závodník, ale byla to jenom pohárovka, takže jsem se připravil na tu republiku, kterou jsem teda vyhrál taky absolutně, a dostal jsem se do reprezentace, vlastně odjel jsem na to mistrovství Evropy. A pořád jsem jakoby to v sobě neměl, a pak postupem času přicházely prostě nějaký nabídky na závodění, který jsem využíval, a docela se mi vedlo, takže jako pak mi to možná asi začalo bavit. No, byl jsi strašně zvláštní typ, seš strukturou svalů, seš velice estetický typ kulturisty, máš vždycky dokonale připravený povrch, je to
Jaký díl připisuješ genetice, třeba po rodičích u tohohle a způsobu přípravy? Je to nějaká záležitost, na kterou ses nikdy nějak jako zaměřoval přímo, nebo to prostě máš pocit, že ty se prostě připravíš a tohle z toho vyjde? Jo, asi takhle to je. Jakoby jediný, co geneticky asi mám, tak to jsou lejtka, protože můj táta jakoby má lejtka, lejtka neskutečný a to. A já je v podstatě teď cvičím jenom solárku, když si tam jdu stoupnout, tak si udělám 10 opakování a tím to víceméně hasne. Ale jinak si myslím, že to je daný geneticky, jako že to, že dojdu k takovéhle kvalitě, nebo to, já bych taky chtěl být třeba větší, ale a je to pro mě daleko těžší. I si myslím, že člověk musí mít geneticky to, že to hodně sní, protože když je člověk s Radkem Loncem nebo s těmhle velkýma klukama, tak nestačí zírat, co ty do sebe naperou jakoby jídla do sebe. Takže to mi jako úplně nejde, ale a ta genetika je asi v tomhle našem sportu hodně důležitá. Když půjdeme chronologicky dál, tak tam byly především asi si myslím, že za strašně zlomovej by se dal považovat rok 2006, kdy jsme spolu závodili, nebo byli jsme spolu na Mr. Universe v Anglii, kde si vyhrál tuhle strašně slavnou soutěž. My jsme se pak přesvědčili na letišti v Manchesteru, jak ti tam obklopovali lidi, přiběhli ženský z duty free shopu a chtěli se s tebou fotit. Paní tam křičela, že její přítel by se taky chtěl vyfotit s Mr. Universe. Pamatuješ si tehdy na tuhle scénu? Byl to strašný zážitek. Jak si to dneska vybavuješ? Já si nejvíc vybavuju, že vždycky kamkoliv jsme přišli, tak ty si jako říkal, že tam máme mezi sebou mistra univerza, všichni šli blahopřát právě Radkovi Loncovi, že on byl obrovský, já jsem tam byl vysklej v rohu a to, tak a jo, bylo to super. Já vlastně v tu dobu jsem se připravil na mistrovství světa, vlastně IFBB, ale stal se mi ten úraz, že jsem si utrhl tu bicepsovou šlachu, takže jsem rychle hledal nějaký závody, které jsou co nejblíž, který bych ještě mohl zvládnout i s tou utrženou šlachou a v podstatě, že ty si tam jel závodit, tak jsme poprosili Honzu Fila, on vyřídil nějak na poslední chvíli divokou kartu a pak už se to takhle všechno jenom valilo. Ten Universe, pak byla ta slavná tiskovka v Jagers Baru, jestli si vzpomínáš. A já mám dojem, že v tvojí vůbec životní kariéře se to trošku odvinulo možná i někam jinam, než si v podstatě původně plánoval. V té době si měl nějaký, jako řeknu, normální civilní job, trénoval si pro sebe, ale ten Universe opravdu byl tady v médiích, byl si v Blesku, byl si v normálních novinách, prostě najednou se to jméno Tomáš Budeš a řekl bych, že od té doby se datuje taková ta tvoje éra, rozhodně, jo. Pak dobře, teď si řekněme, že v loňském roce úžasně se to povedlo Lukášovi Sladilovi a tak dále, nicméně každopádně bylo 10 let, řekněme, Tomáše Bureše, ty fu tak trochu trvají a odstartoval to ten Universe. Postupně se posouval dál, vyhrál si další republiku. A potom mezi tím se odehrávala řada věcí, které tě teda odpíchly do světové špičky amatérský, takový tý úplně nejvyššího levelu. Přišel Arnold Classic, souboj s Lesukovem. Jak na to vzpomínáš? No, tak to bylo tam, to byl takový můj návrat do toho IFBB, kdy v podstatě já hned na těch prvních závodech na tom Mr. Universe jsem dostal na místě profikartu a vlastně postoupil jsem hned na jejich nejprestižnější soutěž, jako je tady mistr Olympie, tak to bylo mistr Univerz, kde jsem skončil druhej. A v podstatě během dvou let jsem vyhrál všechny tyhle velké tituly, jak v NABě, tak vlastně i ve VABě jsem vyhrál mistra Evropy a světový pohár a to, takže už nemělo smysl dál někde zůstávat v NABě a když jsem viděl tu jejich profi, která v podstatě hned nějakýma 98 kilama jsem byl druhej na jejich nejprestižnější soutěži, jak tam se mi nechtělo zůstávat, tak jsem chtěl znovu zpátky do toho IFBB. No a odjel jsem na Arnold Classic, tam jsem si úplně nesmyslně dal do hlavy, že prostě půjdu do kategorie do 100 kilo, takže ještě v podstatě dopoledne před vážením jsem měl nějakých 5 kilo navrch, kdy už jsem nevěděl vůbec, jak to stáhnout a dělal jsem dřepy a kliky v sauně a různě v jacuzzi jsme dělali, ale každý mi říkal, že to je kravina jít do té stovky, ale já už jsem si z toho nechtěl couvnout, tak to bylo možná to, co mi teď zpětně na tom štve, ale jsem byl hrozně vyžvejklej a s tím Lesukovem, který byl krásně plný a kulatý, tak jsem nemohl závodit a skončil jsem tam druhej. Ale zase o to víc mi to nakoplo, protože do té doby jsem to nepoznal, něco takového, jakoby nějaký neúspěch. A týden na to byl vlastně první mistr Olympia amatér, kde už jsem se teda docud zpátky na těch svých 105, 107 kilo a povedlo se mi vyhrát vlastně
tu Olympii. Že o tom takhle mluvíš vlastně, celý ty roky, o kterých se bavíme, od toho roku 2001 přes ten, řeknu s nadsázkou, památný rok 2006 až tady po ty roky 2011, jsi si ty tréninky dělal sám? Měl jsi nějakého konzultanta nebo jel jsi to celý podle svýho? Já jsem úplně od začátku té kariéry v tom roce 2001, tak jsem měl kamaráda vlastně Michala Šašinku, který mi celým tím prováděl, v podstatě mi všechno naučil, co se týče té kulturistiky. A musím říct, že zpětně se k těm věcem zase vracím, protože ono, já myslím, že všechno už je tak nějak vymyšlený, že vyzkoušel jsem spoustu věcí, spoustu příprav, spoustu tréninkových metod, ale ta klasika, víš sám, jo, že prostě funguje. Pořád, že neexistují v pravém smyslu slova novinky, inovované věci, ale tak. Pořád... Něco málo samozřejmě, jo, ale pořád je to o té dietě a o tom dobře trénovat a člověk nic víc, čím více snaží to nějakým způsobem, když to řeknu, tak vojebát nebo to, tak stejně k ničemu nedojde. Takže to byl ten začátek, ten Michal Šašinka, pak bylo spousta lidí, kteří mě jakoby dokázali nasměrovat, ať už to byla Eva Sukupová v reprezentaci, nebo nerad bych na někoho zapomněl, protože dokážu naslouchat spoustě lidí, takže vždycky jsem měl někoho, s kým jsem si třeba o tom jenom povídal, nebo... Bylo to pro tebe podle mě trošku těžký období, protože jsi tady najednou v tom poli sice výborných závodníků, ale ty jsi vymykal, to si prostě řekněme na rovinu, někde od toho roku 2005-2006 jsi byl ty, pak dlouho nic ostatní. Byli tady samozřejmě kluci nějakých svalových parametrů, byl tu třeba zrovna Radek Lons, o kterým jsi mluvil, ale řekněme si upřímně, ty to samozřejmě zkus nevypustíš, ale prostě ty jsi byl jinde než ty ostatní. Mohlo to být v tom domácím prostředí složitý, nebyla tu pro tebe v podstatě konkurence. Na jedné straně to vyvolávalo jakoby hrozný obdiv, ale na druhé straně taky tlak a prostě nějakým způsobem se člověk nemohl orientovat v té situaci. A mě to někdy připomnělo určitou paralelu s Pavlem Jablonickým svýho času, když Pavel byl 10 let předtím nebo 5 ještě let předtím taky takhle úplně výjimečný sám a nebyl tu nikdo, kdo by na něj jakoby tlačil, jak to toho závodníka v podstatě drží. Je sám takový jako v poli, ani mu nikdo nedokáže úplně moc poradit. Samozřejmě mluvil svoje věci, kupoví odborníci tady byli, ale nakonec je to vždycky ty, kdo si to musí ochytat, kdo se tam musí postavit na to pódium a odzávodit si to. Jedna ty závody do té Ameriky třeba, já vím, dal si to nakonec nějak, ale ovlivňovalo tě to, nebo si to moc neřešil? Jako hodně, tak protože když člověk pořád vyhrával absolutky a najednou třeba v roce 2007, kdy jsem sice vyhrál Mistr Univerz, ale nevyhrál jsem absolutku, tak už to bylo špatně. Už jsem prostě slyšel, jak já hurá končí, je v prdeli a takovýhle. Takže je to takový těžký, když člověk musí, samozřejmě vůbec jako bych se nechtěl přirovnávat k Pavlovi, ten je úplně někde jinde, ale tohle to je takový... Ten tlak, jakoby, že všichni čekají jenom to nejlepší, je hrozně těžký. Jo, a to je to, co mě vždycky stresovalo asi na tom nejvíc. No, já mám rád, když si věci dělám tak nějak pro sebe, abych z toho měl nějaký pocit. A což možná teď je, tak teď v těch profíkách to mám takový uvolněnější, že vím, že nejdu bojovat tamhle s Greenem, ale že jdu bojovat spíš sám se sebou a zkoušet se překonávat, ale... Tohle to bylo takový nepříjemný, jo. Vedle toho všeho, vedle soutěžní kulturistiky, vedle v podstatě přechodu z amatérské do profesionální kariéry, jsi ještě podnikal, Tomáši, ještě jsi dělal to, co dělá normální úspěšný chlap, prostě podnikal jsi a v roce 2011 jsi otevřel s tehdejším společníkem TM Olympia Fitness jako první ze dvou sesterských vlastně posiloven Olympií. Ona okamžitě si získala prostě reputaci, jméno, Olympie se stala okamžitě mekou, všichni jsme tam jezdili cvičit a vlastně v roce 2014, jestli se nepletu, přibyla druhá Olympie. Je to spousta práce, spousta starostí a k tomu ten trénink. Nějak to zvládáš, protože dneska si ve formě chystáš se na závody, ale napadlo tě, že už opravdu se soutěžní kariéru třeba přestane, že nepůjdeš, protože máš prostě něco za sebou odzávoděno a právě i ten tlak, který prostě byl, že jsi třeba řekl, že ti to nestojí, nebo pořád tam byly ty hladové oči a pořád si chtěl jít? Tak hladové oči už jsem neměl a myslím, že už je nemám dlouho. Jako já v podstatě už jsem chtěl skončit na té Olympii, když jsem vyhrál a jenom jsem si říkal, že se vrátím jednou na ten Arnold Classic a že bych ho chtěl vyhrát taky, když jsem skončil druhý.
a oni mi zase dali profikartu, že jo? Já jsem jí dvakrát dostal, když jsem jí nechtěl. Jo, takže samozřejmě jsem za to rád, jasně, kdyby jasně. si celý život hrál fotbal ano. a někdo ti nabídnul, že si můžeš jí kopnout za Real jasně, a ty by si řekl, kluci, najdu. Jasně. Jo, takže to a to, že jsem začal dělat ty fitka, tak samozřejmě to první. Mě teda Tomáš, kdyby někdo řekl, můžeš si kopnout za Real, takže k tomu nejdu. Já už asi tady taky ne. Ale to první fitko, to byl takový splněný sen, že, že jsem vlastně cvičil v Americe a viděl jsem tam ty hamry a takový, tak jsem si to chtěl převíst sem k nám. Tak to se povedlo a to druhý, to už je takový vypiplaný a chtěl jsem to hlavně udělat ty fitka tak, aby se lidem tam líbilo, aby tam měli všechno. Tak víš to sám, přijdeš někam, tam tě štve, že není tohle, tamhle tě štve tohle, jak jsem se snažil to. Pamatuju si, že zlý jazyky říkali, no tak to ta vršovická Olympie bude v samý mašiny na záda. No a ono to máš se zlepšovat záda, takže to máš se cvičit jenom záda. Je pravda, že když jsme ty stroje vybírali, že jsem je vybíral podle toho, jakou partii mám špatnou, a úplně mi bylo jedno, jestli tam bude bench press, jako, ale nakonec to dopadlo dobře a jsem hrozně rád, že ty lidi si to oblíbili a i když jdu třeba někam hodně daleko mimo Prahu a lidi se na to ptají a říkají mi, byl jsem u tebe a byl jsem tam, tak z toho mám radost a to je jako dobře. Z tohohle všeho vyplývá z té kariéry, která si u tebe odvíjela způsobem, jakým by každý kluk chtěl, v těch amatérech si vyhrál, na co jsi přišel, pak s vědomím toho, že to samozřejmě v těch profíkách nepůjde úplně tak snadno, ale s tím vším souvisí i to, že když teda podniká, člověk si na to musí nějak vydělat. Nabalovali se na tebe nějakým způsobem sponzoři. Jak jsi na tom s partnerama sponzorskýma dneska? Hele, já jakoby nikdy jsem úplně těch sponzorů, si myslím, že všichni si spíš mysleli, jako Burák ten si frčí a těch sponzorů má hodně. Bylo to vždycky tak, každý to viděl, jak prostě máš hvězdně vymetený chodníky, jo, jak seš prostě za vodou sponzorů. Já se kolikrát jsem se jim musel smát, protože mám kamaráda, který má Bentley a někam jsme přijeli do fitka a pak za týden už jsem slyšel, jak mám řidiče Bentley a jak mi stavějí baráky a takový, takže takhle to nikdy nebylo. Jo, já jsem nikdy neměl, já teď musím říct, vlastně když jsem naposledy závodil v Americe, takže jsem tam vzal sebou kamaráda Zdenka, který potom, když to viděl vlastně, co člověk absolvuje a co to stojí, tak vlastně po těch závodech mi přinesl nějaký peníze a já jsem se úplně styděl jakoby si je vzít, protože mi to přišlo, že to a v duchu jsem si říkal, že jsem to celý život takhle chtěl, aby mi někdo ty peníze dával a teď, když mi je někdo dává, tak si připadám blbě, ale zase díky tomu jsem se mohl připravovat na tyhle závody, ale nikdy těch sponzorů jsem moc neměl, takže letos vlastně... Takže to máte s tím kamarádem, jak ti patří to Bentley, jo, co ti dá domluvený, takže říkáte, takhle, že to je. Máme to tak domluvený. No. Hele, Tomáš, je tam ještě věc, máš koníčka, dneska se to všeobecně ví, že máš, že boxuješ. Jo, tak jo. Jako amatérsky boxuješ, vždycky přijdeš zmlácenej za náma dolů, tváříš se jako bydět, máš všude momlekly. Co tě baví na boxu? Povídej. Tak mě jako ten sport baví úplně tak jako celý, nebo všechno kolem toho dneska, že jo, MMA, UFC, všichni sledujou a to, takže je to takový, řekl bych, že šerm, ale samozřejmě, když člověk, já jsem si celý život myslel, jak strašně makám v posilovně, a pak když jsem se rok tomu věnoval, tomu boxu trošku víc a přišel jsem na ten první trénink jakoby ostřejší toho boxu, jak jsem zjistil, že vlastně vůbec netrénuju, že to je úplně jiný sport. Mě to, box baví strašným způsobem, jestli jakoby dívat, dokonce sleduju boxery, Roy Jones Jr., samozřejmě Mike Tyson, to jsou prostě jména, které mě naprosto fascinovaly. Akorát si nejsem jistý, že bych si to chtěl někdy jakoby zkusit. A jak říkám, vždycky, když přijdeš z hora dolů a přijdeš zmlácený, tak si říkám, tyhle, tohle asi jako vynechám, jo. A teď přišlo to, že se budeš vracet po dvou letech. Je tady ještě totiž jedna taková kapitola, nazveme ji speciální kapitola Evels Prague Pro je tvoje černá můra, můžeme to tak říct, nějak to nefunguje, nějak to není ono, prostě byl jsi tam několikrát, dvakrát tam byl, nebo jednou připravený pořádně, ten závod se nepovedl, pak už si nešel a teď po dvou letech se vracíš do závodění, bude Toronto Pro, bude Chicago, říkám to správně, počítáš případně i se startem na Evels nebo ne? Já vůbec nevím, jakoby takhle daleko až nekoukám, samozřejmě, kdyby mi to vyšlo a kdybych byl spokojený s formou, nebo kdyby mi to bavilo ještě dál, tak bych chtěl třeba ještě něco odzávodit, protože to závodění samozřejmě něco stojí, to cestování a ubytování a všechno kolem toho, takže spíš bych
se podíval po nějakých závodech v Evropě, ale jakoby nevím úplně Evels. Můžete tak, kolik si vážil na poslední pro soutěži, jestli vážil? Já, abych byl upřímný, tak vůbec nevím. Jo? Já jsem si furt myslel, že mám někde kolem 112 a pak právě, když jsem, myslím, že Evels byly poslední závody a přijel jsem po těch závodech domů, kdy jakoby i ty dva dny těch závodů nebo den před závodem a ten den závodu jsem měl nějaký jakoby zdravotní problémy, byl jsem strašně unavený, vůbec nikdy se mi to nestalo úplně extrémně, jakoby, že jsem v podstatě furt spál, tak jsem navážel jenom 107 kg, takže vůbec nevím, jako... Dneska se pohybuješ kolem 116 kg, 117 třeba si měl naposledy, ta forma je jakoby plná, všichni jsme hrozně chytrý, předem víme, jak to má vypadat. Ty jsi z toho jedno, ty je snad teď pár kluků, že jo, nových, kterých je vás teďka v profi víc, že jo, Milan Šádek, Tomáš Kašpar, Lukáš Osladil, samozřejmě Vojta, je vás několik takových jako nových profíků, ty jenom vy jste si to ochytali, takže všichni víme, jak to má vypadat, ale... Každý ti něco radí, každý do tebe něco hučí, jak máš vypadat. Jakým směrem ty si vedeš tu formu teď, nebo jak bys chtěl vypadat na těchto soutěžích? Protože já narážím na to, že se mi zdá, že za sebe, je to takový jako pseudochytrácký názor, prostě si myslím, že taková ta tvoje totální definice, která je nádherná a estetická, že oni ji snad neocení, ty arbitři v zámoří. Jak to plánuješ? Čím chceš jít do těchto dvou soutěží, do Chicago a do Toronto? Tak právě bych to chtěl udělat opačně než vždycky. Já to možná právě přeženu až s tou připraveností, nebo ne s tou připraveností, ale s tím, že jsem pak prázdnej a není to úplně ono, takže teď bych to chtěl, jestli se to podaří, prostě nechat ty svaly trošku plnější, kulatější, na úkor třeba toho, že nebudu až tak ostrej. Ale uvidím, protože jsem si celou dobu to říkal, jak to takhle bude a teď, když vidím, že ta forma není tak, jak jsem zvyklý, tak už zase se mi zdá, že to začínám sušit a trošku s tím bojuju. No. Takže chtěl bych se snažit, abych se podobal trochu víc těm profíkům. Samozřejmě jako budu k sobě upřímnej, nemám takových svalů jako oni. V podstatě tím, jak bojuju nějaký 3-4 roky s těma kolenama, tak ty nohy jsou z mýho pohledu úplně tragický. Takže budu se snažit tam přijít s nějakou formou, abych se zase nemusel stydět a snažit se nějak hezky odzávodit. No. Mimo vlastní kariéry, mimo vlastního závodění připravuješ řadu závodníků. Pomáhal jsi mě s přípravou, připravuješ Vojtu, připravil jsi Milana na Evels. Jsou to, řeknu, jenom komerční spolupráce, nebo tě to nějakým způsobem naplně, nebo ještě máš toho ty nějaký, posouvá tě to někam trénovat takovýhle závodníky, který už jsou vlastně tvýma kolegama. Jseš reprezentační trenér, jo. Jsou to věci, je trénování něco, co tě baví, nebo to bereš jako součást obživy jenom? To vůbec asi. Já si myslím, že právě jakoby hrozně rád dělám s takovýma lidma, právě třeba jako seš ty, nebo Milan, Vojta, protože tam já si vůbec netroufnu říct, že bych vás připravoval. My si o tom povídáme, konzultujeme to, já vám řeknu nějaký svůj názor a není to jako, když ty připravuješ prostě někoho, kdo jde poprvé na závody. Tam mu musíš všechno říct, všechno, jak to je od začátku, ale vy už jste zkušený, víte, jak to tělo funguje, šlape a v podstatě se jenom o tom povídáme a říkáme si, co by mohlo být dobře, zkoušíme a to mi baví jakoby hodně. Pak je spousta lidí, kteří přijdou a myslí si, že přijdou za burákem a to je vytáhne z průseru a budou fantastický. Takže spousta lidí si myslí, že když za tebou přijdou 10 dní před závodama, takže že budeš mít, buď že vytáhneš nějakou zlatou tabletku z kapsy, která z nich udělá šampiona, nebo že prostě vymyslíš něco, co oni v podstatě celý ten rok čím se nezabývali a ty to najednou spasíš, tak to nefunguje. Takže ono to s tou zlatou tabletkou, jak si všichni myslíš, že má, nefunguje teda. A já je mám pro sebe, jako, nedávám je ostatní. Ono je to totiž, já jsem to viděl na vlastní oči, kdy někdo řekl, jako, bylo to na hovno, ale teď to dělám s burákem. No, a to je to špatně, na tebe taková zvláštní kladená odpovědnost. Jedna věc, Tome, prosím tě, kuriozní příhody, protože já se tomu nemůžu ubránit. Mám pocit, že ty jsi na to úplný magnet. Špičkový kulturista světový úrovně jako ty a zažíváš neskutečné příhody. Prosím tě, story z mistrovství republiky juniorů s Jardou Větvičkou, tohle musíš říct, protože to se, kdo to nezná, tuhle příhodu musí říct, já nevěřím tomu, že se skoro mohla stát. Prosím tě, můžeš tohle povědět. Ne, tak to bylo tak, že já už nevím, s kým jsme tam byli, jestli s Vojtou.
nebo s kým a v podstatě já jsem ho tam rozcvičoval a teď jsem rozcvičoval nějaký závodník a ptá se toho mýho kamaráda, ale kdo je tenhle ten ramenáč? A říká, tenhle? Jo, to nevím, tak se ho zkus zeptat sám. Tak on šel ke mně a říkám, a kdo ty seš? Tam já jsem Větvička, Jaromír Větvička. Jo, Větvička vypadá docela dobře. Ty říkal, že bys měl závodit, ne? Říkal mi, že bych měl zkusit závodit a to, ale to se mi stalo několikrát. Já jsem byl třeba cvičit v takové posilovnice, kde jsem čekal na mámu, až si vyřídí nějaký tady v Praze ty nějaký papíry a šel jsem si zacvičit do toho, do posilovny a tam majitel taky se na mě pověsil a začal jako mi říkat, že nevypadám špatně a že kdybych trochu zabral, že by to na republice nemuselo vůbec dopadnout špatně a takovýhle, takže... No to, vidíš to, tak jsi se vůbec nesnažil, no. Je to prostě o tom, že závodník tvých parametrů paradoxně se možná dostane k takovýmhle příhodám víc než zažitek vypřeje víc než normální kluk, který je každý rok na republice a oni ho skoro jakoby znají. Teď si vlastně nějakou dobu jakoby nebyl vidět, jenom se teda pohyboval tady, trénoval si reprezentaci, takže se některým stalo, že nepoznávali jednu Větvičku. Jo, stane se to. Stane jo, přesně to. Tak. Tohle teď bude normální otázka, blíží se závody, máš za sebou strašnou kládu diety, ještě něco před sebou. Je něco, na co se po té dietě, po těch závodech normálně těšíš? Většinou se často těšíme na to, co bude po závodech víc než na ty závody. Jak je to s tebou? Jo, tak to je jasný, tak ty chutě mám taky. I když teď zrovna jsem to říkal, že čím jsem starší nebo čím víc těch diet mám za sebou, tak nějak ty chutě ani nemám. Já vím, že ty první úplně přípravy, tak někdo žral jabko a on nenáviděl úplně, že on může a ne. Tak teď už jakoby ty chutě nemám. Já většinou v té dietě mám chutě na úplně takové obyčejné věci, jako dát si rohlík s medem a takovýhle, nebo nějakou bramboračku od mámy, tak to, ale že bych úplně jako někam něco to. Já spíš vždycky po závodech mám chuť se dopíjet hrozně, takže jo, pivo a mlíko do toho a kefír a no, to. Úplně se zalej trošku. Prosím tě, starty tě čekají začátkem června v Torontu. Ano. A potom za měsíc v Chicagu. Ano. Já bych ti chtěl popřát za nás, za všechny, co tě sledují a co tě samozřejmě známe, víme, jaký jsi kulturista, jaký jsi člověk. Aby se to povedlo tak, jak ty si představuješ, nemá smysl si říkat, kolikátý místo, to se nedá nikdy určit, ale aby to bylo přesně tak, jak chceš, aby sedla forma, aby ty si z toho závodu měl dobrý pocit, aby si se vrátil domů a pro nás všechny, co tu kulturistiku ještě furt sledujeme, aby to pro tebe bylo motivací ještě pořád jít dál. Strašně ti děkuju za to, že jsi nám prostě vyhověl, že jsi nám dal tenhle rozhovor a budeme se těšit na něco dalšího. Tak jo, já taky děkuju. Já se budu snažit nesklamat a ještě bych chtěl na závěr poděkovat těm lidem, který jakoby za mnou v tuhle přípravu stáli, ať už to je fitnessmenu, kterými ať už od objemu až do teďka připravovali jídla. Takže díky nim jsem nemusel tolik myslet na to, každej to ví, že nosí sebou krabičky, tak já už jsem to měl nakrabičkovaný. A potom bych chtěl poděkovat firmě Fitness House, který mě i tebe nakonec oblíká, takže víme, že ty hadry jsou v pohodě. A kéž bych v těch hadrech přivezl zlatýho buráka domů. No, bylo by to super. Bylo by to super. A vám ostatním řeknu to, že jsme si povídali s Tomášem Burešem trošku jinak, než jenom v opakováních, o váhách, o zvedání a snad vás to trošku bavilo a budeme se teda všichni těšit, až se vrátí z Ameriky. Tomáši, já ti ještě jednou děkuju za tenhle rozhovor, díky, že jsi přijal naše pozvání. Já taky děkuju. Přeju ti všechno nejlepšího ve Spojených státech. A vám děkuju, že jste se dívali na první díl naší nové talk show Face to Face s Tomášem Burešem. A doufám, že budete se těšit na příští díl, který bude zase s velmi zajímavou osobností.